Dobré ráno. Dobré ráno všem. Je 7 hodin, nebo těsně po 7 hodině. A právě jsme spolu vyrazili na nádherné maďarské hřiště. Dobré ráno. Dobré ráno všem. Je 7 hodin, nebo těsně po 7 hodině. A právě jsme spolu vyrazili na nádherné maďarské hřiště. Ano, titulek samozřejmě videa vám napovídá, kde dneska jsme, kde si dneska spolu zahrajeme. Dneska, tak jsem se na to moc těšil. Dnes se po dlouhé době podíváme na maďarské hřiště Botanik. 134, vítr v zádech. Pojďte se mnou dneska projít klidnou, hezkou přírodou v parku a jen tak nenápadně i do toho zasazený golfový hřiště. V ruce 9, raději na pravou stranu greenu, vlevo vidím 2 bunkry, vlevo vidím svah, vlevo od greenu, tam já nechci skončit. Možná se ptáte, proč zrovna Maďarsko, a možná se ptáte, proč zrovna tohle hřiště. Maďarsko nepatří vyloženě mezi golfové destinace, ale když zvolíš Maďarsko jako destinaci, rozhodně toho nebudeš litovat. V ruce 60, podívej, jak je to načechraný ta tráva. Schválně, kde jinde v Čechách máš takovouhle kvalitu? Ne, fakt nikde. Nikde. Ty hřiště jsou tady nádherný. Tak jako layout, úprava, vymazlený. To jede jak namydlený. Takovou kvalitu greenu bych si přál vážně všude v Čechách. Takovýhle plánek se dá stáhnout i z jejich webových stránek. Je to nádherně popsaný se vzdálenostma od odpaliště, se vzdálenostma od greenu. To je moc pěkný plánek. No a co tady na té jamce vymýšlet? Já jsem si udělal samozřejmě domácí úkol jako obvykle a vím, kde útočit, kde neútočit. A toto je zrovna jamka, kde bych neútočil, kde bych se netlačil driverem. Mně stačí tady někde za ty bunkry. Jsem na 216. Trošičku nám začíná foukat nějaký vítr, tak s tím svetrem to ještě chvilku musím vydržet. Ještě taková poznámka, mohlo by se vám zdát, že jste mi superlativy a příměry a vychvalování maďarských hřišť přeháním. Nepřeháním, vážně ne. Vážně, kvalitativně, službou, klubovnou. Toto je nádherná klubovna. To je prostě něco, co ještě jednou v Čechách neuvidíš. A ta rutina u mé hry se vlastně moc nemění. Je to pořád stejný, podívat se laserem, podívat se hodinkama. A víš, co je úplně nejzajímavější? Není to úplně nějak jako drahý. To je prostě normální cena, všechno je tady normální. 122 do kopce, 117 hodinky. 122 je to do velkého převýšení, takže minimálně plus 1 hůl. Je to v zadní části greenu. Takže spíš 8 než 9. Takže dneska budu přehánět superlativy, dneska budu přehánět jenom vychvalováním. A taky doufám, že budu vychvalovat svou hru. A dneska už je jinačí typ videa, než jak jsem dělal na Svachovce. Takže dneska už je takový jako regulérní hra, regulérně hrací video. Rutina samozřejmě je zamířit. Já jsem od loňské sezóny se na tým hodně snažil zlepšit.
Zjistil jsem, že hraju dobře, ale mířím blbě. Vlevo od greenu vidím svah a vidím tam 2 bunkery před greenem, takže raději skončit na pravé straně. To je labůžo, to je takový vizuální nádhera, jsem chtěl říct. To je doprava, ale to je hodně safe doprava. Já jsem se toho levýho kopce tak strašně bál. Greeny jsou neuvěřitelně hladoučký, krásně jezdí. Já jsem si teďka ještě změřil jednou laserem. Ta jamka je hodně do zatáčky, takový hodně doglek, ale jak mě fouká dozad, tak jsem se odhodlal vytáhnout driver po dlouhé době a ten bank tam úplně vzadu na tom protisvahu je 270 metrů. Ale to by nemělo být absolutně v mých silách tam dostřelit. Takže, jak říkám, měli bychom být safe. Nikde samozřejmě není psaný, že doglek se nemůže zkracovat. No tak si to dneska zkrátíme. Hele, tak ten vítr, možná odskok, možná obojí, vyústilo 284 drive. To je... Na mě je to hodně dobrý. 80 do vlajky a je to na krajíčku. 80 do vlajky na krajíčku, sendvička. A nemusí být plná, stačí, když bude před. Doufám, že to tam doskáče. Green je vyvýšený a je to navrtaný úplně vepředu. Je to zasažený green v regulaci, no, schází 25 cm. Ale no tak, centimetr na páté je zbytečný vytahovat driver. Je to 5 pár, ale druhou, já nebudu atakovat druhou green. Tudíž jsem se rozhodl pro konzervativní hru. A radši tam napálím trojku přímo do prostřed fairwaye, přímo je tam bank, tak budu přímo mířit na ten bank. A kdyby to sedlo, tak pořád tam bude zbývat 230-240 do greenu. Jak říkám, hele, je zbytečný se tady tlačit. Proč? Tak, zahrál jsem opravdu hezkou trojku. Opět ale samozřejmě vítr v zádech. A vlajka je kilometr daleko. Vlajka je 250 daleko, to je absolutně zbytečný se tam někam tlačit na green. Myslím si, že je absolutně výhodný si přihrát. A jestli si pamatuju podle toho plánku, tak je tam místa dost. Naše oblíbená 4. No, ale byla úplně povedenější rána, ale dole bude. Ale za greenem vidím velký svah, já rozhodně nechci skončit za greenem. Za greenem to tam vypadá hustý. Vpravo od greenu vidím bank, tady vlevo, hele, tady je ten úzký krček, ještě, že jsem nešel ten driver. Pakliže bych si opravdu věřil a pakliže bych nakoulil 300 metrů, jo, tak jo,
tak pak by se z toho stal relativně lehký pětipár. A myslím si, že strategická hra přinese lepší výsledek. Já tomu věřím. A na vlajku. A na vlajku. Nezapomínejte vypichat. Green zasažený. Ale to, že jsem úplně na začátku, mě vůbec nevadí. To, že budu teďka patovat 12-13 metrů, to mi taky nevadí. Hlavně, že to je green v regulaci a hlavně, že nepřejel. Kdybych zvolil o hůl delší, tak tam by taky mohl velmi snadno přejet. To teda špatně patuješ. Je. Tady je fakt taková boule. No jo, fakt to je obrovská boule, proboha, to jsem neviděl. Toto není dobře. Toto není dobře. 3 paty. 3 paty trošičku zamrzí, mohl z toho být jednoduchý strategický pár. Tak ona ta fairway se zdá být docela široká. Jediný, co mě vadí, je tamhle aut vlevo, ale ten by snad neměl být úplně jako dosažitelný. Když dobře zamířím a když dobře odehraju, tak skončím uprostřed fairwaye. No a teďka mi řekni, proč ne. To byl ale kopanec. Pořád 170, uzoučkej green, před greenem voda, do protivětru. 170 by měla být třeba plná 4. A proč ne? A minule 4 z toho dolů z kopce. Tam se zaryla v tom rafu. Rafy jsou tady docela kousavý, takový jako hustoučký. To není jako ve špatném slova smyslu, prostě jsou hustý. Nehrej do rafu. To je malinko daň, a už se zase vymlouvám. Je to malinko daň za to, že ten chlap za mnou jde docela hodně svižně a tlačí mě. Tak se snažím jít taky svižně, ale hlavně jsem teďka především blbě mířil nohama. Fakt jsem mířil doleva, skončil z doleva. Tak si nestěžuj. Pojďme se podívat rychle, co říká plánek. A je čistý protivítr. A za B my potřebujeme nabombit drive na 250 degree, je bank před námi. Bude to mírný dogleg. Bank vlevo je pod 200 metrů. A měl by to být driver. Měl. Vlevo toho banku a to bude dobrý. Já nevím, jestli 7 nebo 6. Když 7, tak to musí být fakt hodně dobře nakulená 7, navíc tam je protivítr. Já jsem ale línej vyměnit hůl. Jasně před, měl jsem vyměnit hůl, ale hezká rána. Super. Teda věřil jsem mu víc, že tam vyjede na ten kopec. Ale no tak. Tak to už musí být křivý oči. Člověk si řekne, na padu 3 není co vymýšlet, ale no tady dole je takový údolíčko, než jako vidíš hnedka. A tady toto, ten vlevo lesík, ten je teda hustej. Tady to chce 143, to je prostě fakt, musíme zasáhnout green, musíme. Tady není nic, žádná jiná strategie.
Střed greenu prostě, co chceš vymýšlet? Střed greenu. A víš, že jsem myslel, že tady bude točit? Devět. Co chceš vymýšlet na devítce? Pozor na vodu vlevo. Zdá se být docela dlouhá. A 216. Až do 216. Zároveň tedy 216 někde tady na 220 bude tady ten bank. Změřím si ho. Naštěstí jsem pustil pána přede mnou a on mě udělá hezkou službu, že asi hezky změřím, kde je. Hele, já si ho jdu rychle změřit. Ten chlap je na 214, což je perfektní služba pro nás. Že já vím, že 214 je voda vlevo, bank je asi na stejné úrovni. Kdybych to držel při pravé straně fairwaye, vpravo od něj, to je vlastně botanik. Co říct o botaniku po prvních 9 jamkách? Tak za A z 8. jamky jsem omylem šel na druhou stranu, 9. jamka je po levé straně, no dobře. Naštěstí jsem na recepci dostal velký plánek, tak jsem se rychle podíval, rychle jsem se vrátil. Mezitím jsem pustil pána, který byl přede mnou a ten šel docela rychle. No 3, no jasně. Zamířit. Chlapče, hlavně důležitý je přesně zamířit. Vpravo tady od toho zeleného trsu. Levo na. OK. Hřiště je v luxusním stavu. Na to, že máme konec dubna. Wow, prostě wow. Biozónky, potůčky, tady jezírka. Hele. Prostě prvních 9 jamek a já jsem tak nadšenej, jak už jsem dlouho nadšený nebyl. Absolutně vřele doporučuju všem. Nejezděte. Teď jsem málem řekl, na který hřiště nejezděte. Ne, to ne. To gentleman neříká. Do greenu to je ještě zbytečně moc. Do greenu to je, nevím, 250, 299. To je absolutně zbytečně moc. Ale zajďte si sem. Zajďte si do Maďarska, udělejte si krásnou dovolenou, zajďte si do Budapešti. Budapešť je tady kousíček odsud a golfově je to úplný ráj. Dobře, mají málo hřišť, mají doopravdy málo hřišť, ale ty, který mají, to je ráj. Vlevo od té vody na layup, vlevo od vody na layup. Hlavně by byl suchej, je tam bank, ale banku se nebojíme. Vody se teda bojím víc. Sedej. Ale pořád mě to tady baví. Tak mě to tady baví, takový super klid. Tak toto bylo prvních 9 botanik v Maďarsku. Pojďte se podívat na druhou část, pojďte se podívat na druhých 9, to teprve bude.